No, v atmosféře je velké množství něčeho, čemu říkáme skleníkové plyny. Zjednodušeně, skleníkové plyny jsou ty plyny, které mají schopnost dobře rozptylovat a pohlcovat infračervenou složku. A je o tom, že vlastně ta infračervené záření se jako by se chtělo pak odrazit zpátky a právě přes ty skleníkové plyny se neodrazí, proto se zjednodušuje, jakože ty plyny to dokážou pohltit. Samozřejmě naše planeta má nějaký jakoby jas. A mimochodem i ten jas naší planety, tomu se říká albedo, ovlivňuje to, kolik toho dokážeme pohltit, protože kdyby jsme byli více takový jakoby svítiví, třeba byli, už měli globální ochlazení, byla by tady doba ledová, tak vlastně to by ještě podporovalo tu budoucí dobu ledovou, protože bychom měli menší odrazivost. Ale teď je situace, že my máme malé albedo, takže přijímáme velké množství záření, a ještě máme hodně plynů, které jsou právě ty skleníkové, a to ještě zvyšuje ten vliv toho ohřívání se ze slunce, samozřejmě, to je to vnější prostředí. A skleníkové plyny, takový dva hlavní, jsou oxid uhličitý a metan. No, oxidu uhličitýho je hodně, to víme, protože prostě tvoří velkou část vzduchu, ale není tak jakoby efektivní jako metan, ale zase metanu je míň. A co se nám asi stane v budoucnosti, že ten metan se taky zvětší, protože třeba typická situace je Sibiř, tajga, tam jsou takové jako kapsy metanu, které jak to tam taje, tak se dostávají do atmosféry a zvyšují globální oteplování. A mimochodem, na metanu mě vždycky fascinovala jeden taky jako fun fact, že podle nálezů v geologických vrstvách se ukázalo, že i v období dinosaurů byly zvýšení množství metanu, kvůli tomu zvýšení množství metanu a tím jako třeba nějakému změně oteplování. A hádej, co mohlo zvýšit v dinosaurím období toho množství metanu, jako, že by měli těžký průmysl? Že by jich bylo hodně? Protože prděli, přátelé, prděli. Stejně jako velkým přispěvatelem do množství metanu v současnosti je právě v zemědělství, ale myslím tím jako chov skotu a velké množství chovaného skotu, který způsobuje, že prostě krávy prdí a díky tomu je to neuvěřitelný, ale je to fakt jako měřitelná položka, která není jako že třeba 0,001% složka, ne, je to celkem, nevím kolik, kecal bych, ale zajímavá velká složka. Samozřejmě pak tady máme jako znečištění z továren a smog a tak dále, popílek, ale kysličník uhličitý nebo oxid uhličitý je v naší atmosféře dost. Ten není tak aktivně skleníkový jako plyn, ale zase jako plyn jako metan, ale zase ho tady hodně. A my víme, že ho dokáže něco odbourat. A to něco jsou stromy, které by byly schopny jako víc ho měnit na kyslík přes den a tím, že si ty tak nějak kácíme, tak tomu moc nepřispíváme. Shodou okolností taky to, že vlastně ten strom ti pojme ten oxid uhličitý jakoby do sebe, do dřeva, a když ho spálíš, tak ho tam vlastně zase de facto pošleš zpátky. Leda, že by věci přišly na nějakou metodu, která by byla zajímavá i spíš z hlediska bakšiše. Hele, a na co přišli vydátoři, prosím tě? No, tady právě vydátoři přišli s něčím jako takový katalyzátor, který dokáže měnit oxid uhličitý na palivo. Co zní docela jako paradox, že? Protože s hořením tak přece vzniká oxid uhličitý. Jako, takže zní to trošičku divně, ale je nutné si uvědomit, co se děje právě v té přírodě, co se děje v těch stromech. Jo, při fotosyntéze, tak právě ten strom si z toho vzduchu ten oxid uhličitý do sebe vezme a ty uhlíky, ze kterých je složený, tak je poskládá dohromady a udělá z nich větší molekuly. Jo, a zabuduje je vlastně do svého těla. To je princip fotosyntézy a tak se vlastně dostává z toho vzduchu, z té atmosféry, ten oxid uhličitý zpátky do přírody. Což je naprosto běžný proces, ale poměrně hodně náročný. A my ho úplně synteticky neumíme ještě napodobit, i když se o to snažíme. A právě tady ten objev, co máme novinku, tak by se k tomu mohl trošičku přiblížit. Protože tady máme něco jako takový filtřík, přes který když proženeme ten oxid uhličitý, tak on nám ho pomocí těch
takzvaných katalyzátorů, urychlovačů té reakce, tak nám pospojuje právě ty uhlíky do formu nějakého propanu a butanu. A to si myslím, že už máme známý docela. Protože když řekneš propan a butan, tak asi všichni víme, že je to dost efektivní palivo, známe i třeba ze zapalovačů. A jako metoda, ze které z něčeho, co potřebujeme získat z atmosféry a uložit to oxidu uhličitého, vytvoříme si propan butan, mě velmi zaujímá z hlediska peněz, protože to je vlastně to, k čemu, to, kam se musí z té vědy dostat. Protože když uděláme jenom čistě vědecký nápad, hele, máme metodu, která vám odbourá oxid uhličitý a díky tomu bude svět zelenější. A na to většina lidí řekne, nice, dáváme ti palec nahoru a možná ti dáme i odznáček hodného ekologisty. Ale ne, ono by to chtělo nějak efektivnit a finančně vyřešit. A když řeknete, no, z oxidu uhličitého vám získáme z atmosféry, pomůžeme ekologii, jo, a taky si můžete získat nové palivo třeba pro vaše nabušené forny, tak ano, all my money, chci to, a to se pravděpodobně může stát, protože je třeba najít tohleto propojení. Mimochodem, teď jsem si hned vzpomněl a vybavil, že existuje i takový výzkum, on to je spíš než výzkum, je to už technologické řešení, a fakt by mě zajímalo, jestli se to někam pohlo, protože jsme o tom mluvili asi před 3/4 rokem, že česká výzkumná, ne, jako česká firma, už to byly jako soukromníci, mají takový reaktor, který se pomocí termolýzy snaží dělá termolýza? Defragmentovat bych to nazval, jako, fragmentovat materiál a vytváří vlastně nějaký jako drč a tekut kapalnou složku. A ta kapalná složka by šla používat taky jako palivo. Oni říkají, že v podstatě dejte nám veškerý odpad a především samozřejmě plasty a my z toho vytvoříme palivo. A taky to jako znělo strašně odpad a palivo, ale teda už jsem o tom neslyšel skoro ten rok, no, tak by mě zajímalo, jako kam to rozpilo. Ano, takový objevu mi připadá, že je strašně moc, že to je vždycky velký hype, velký boom prostě, pojďme a je to cool, ale je nutný fakt zůstat na té zemi, že tady ty výzkumy jsou často fakt v prapočátcích a funguje to třeba na nějaké malé laboratorní úrovni. Jo, třeba tady, zrovna u tady toho filtru, co tu máme, tak tam je problém, že součástí je oxid titaničitý, tuším, nebo něco takového, co je extrémně vzácné a drahé. Takže momentálně se spíš bude hledat ještě nějaká nahrážka právě za tady ten vzácnější materiál. No, takže to, vždycky tam je nějaké ale je to první krok. Jo, to je nutné si uvědomit, že máme první krok. Jo, a když si vlastně, když se podíváme trošku na tu vědeckou složku, tak bude to nějaký, řekněme, chemický, jak by to nazval, reaktor, který bude měnit ten plynný oxid uhličitý právě na ty uhlovodíky. A bude to fungovat vlastně tak, že z toho oxidu uhličitého to bude prostě urvávat ten uhlík, který bude na sebe pasovat. No a právě ty uhlovodíky vlastně jsou dlouhé řetězce, který mají teda vodík a uhlíky, krásně to tvoří dlouhé řetězce, a de facto my chceme vlastně vytvořit co nejdelší řetězce, protože ty mají v sobě nejvíc toho uhlíku, takže toho nejvíc uhlíku potřebujou. No a dosavadní nějaký takovýhle chemický reaktory, v podstatě to byly třeba, to byla, zjednodušil bych to jako nějakou nádobu, a v té nádobě je ten povrch, který to do sebe vcucává, a vytváří se nějaké množství těch uhlovodíků. Jako takovéhle věci fungují. Ale problém tohohle, takovéhle nádoby je, že ta nádoba má povrch. Ten povrch je prostě, vy ho vidíte. Je hladký. No ale vy potřebujete zvětšit aktivní povrch na jednotku plochy. No tak to bych třeba zvětšil tak, že já tady třeba v téhleté mističce mám nějaký tady jako dobroty. A kdyby ty dobroty tvořily ten povrch, tak už je to taky jako krpatý a hrbatý. Takže vlastně je to víc povrchu. A ten povrch vlastně může takzvaně nasorbovat víc toho uhlíku do sebe. No a vlastně to vydátoři využili. Oni mají katalyzátor, ten oxid titaničitý, nebo ruténium, a oni na to ještě nalepili nějaký porézní organický polymery. A což znamená, že vlastně ten povrch není rovný, ale je houbovitý, tak trošku jako třeba houbička na mytí nádobí. A ta je celá tak nějak aktivní.
Takže ona nabízí svůj více svého povrchu na řekněme jednotku objemu, jako na prostě takovýhle rozměr, který není porézní, a takovýhle rozměr, který je porézní, tak to je úplně rozdíl. A třeba pravděpodobně si to budete znát, jestli jste viděli nějaký pěkný dokumenty o, jak se to jmenovalo, aerogelu. Že se to používá v kosmonautice. Že to je materiál, který je zdánlivě, nebo on je, ne zdánlivě, on je pevný, ale je tak porézní, že 99% svého objemu je jenom vzduch. Že to zbytek je nějaká jako keramika, co to jenom drží tu strukturu, ale je třeba tak lehký, že krásný obrázek, jak ten aerogel, takovou kostičku, asi takhle velkou, položili na kytičku a ono to pořádně ani neohlo ty její okvětní lísky. Takže my něco takového umíme vyrobit. Shodou okolností je to tak trošku výzkum, na kterém se také podílím, protože já z oxidu titaničitého pravidelně dělám vrstvy. My máme mašinku, která dělá právě depozici vrstev tenkých, a s oxidem titaničitým se teď plánuju hodně potýkat a dělat na tom právě reaktory, které se budou tomuhle věnovat a budou ne ze vzduchu kyslíš oxid uhličitý, ale z vody chceme těžit vodík. Což je právě zajímavé, že tady vidím krásnou napojení. Protože tahle ta záležitost, tahle ta technika potřebuje, jak znovu se vrátíme k tomu propanu butanu. Co je to propan butan? Uhlo, vodík. No aby to celý fungovalo, my potřebujeme katalyzátor, oxid uhličitý a vodík. Takže tady Geron vytvoří vodík, získá a vodík bude použitelný do raket a trošku vodíku dáme tady do ničitele globálního oteplování a všichni budeme šťastní. A nejenom, že rakety, které jsou taky velkým znečišťovatelem ovzduší, vlastně budou mít třeba palivo vyrobené, ale budou současně tím, že budou potřebovat víc paliva, víc vodíku, tak my vlastně vytvoříme víc vodíku, a který dáme, aplikujeme i na to, co vlastně ty rakety dělají, a to znečištění. Takže to bude krásný propojení a já tomu držím velké palce. Protože ta současný výzkum, kromě toho, že zdá se efektivní, tak on je až, co jsem se díval v článku, 100x až 1000x efektivnější než právě ty původní katalyzátory bez té porezní struktury. A to není málo, přátelé. Ale jak se na to díváš? To dává smysl. No. Že dává to smysl z hlediska právě nějaké té cirkulace, že bychom vlastně udržovali tu stálou hodnotu, protože my bychom vzali ta oxid uhličitý, z něho udělali palivo, z toho zase zpátky oxid uhličitý. Jo, a že bychom vlastně udržovali v té atmosféře nějakou konstantní hodnotu díky tady tomu systému, kdybychom přešli kompletně právě na výrobu tady té, že vlastně když bychom to zdokonalili, tak my nemusíme vyrábět jenom propan butan. Když budeme dávat víc těch uhlíků za sebe, tak máme de facto ropu. Jo, že to je princip vlastně ropy, kterou bychom si mohli sami vyrábět a z toho už dokážeme udělat jakékoliv palivo, což je i zase z ekonomického hlediska, zvláště v současné době, jo, kdy jsme odkázáni prostě na plyn, na ropu z problematických oblastí, co si budeme povídat, tak takhle bychom mohli mít každý ve svém státě své vlastní generátory ropy, které by byly klidně na každé továrně, by mohly být vlastně tady ty generátory, že? A najednou bychom měli neomezeně zdroje zdroje energie. Jako a hlavně by nenarůstala ta koncentrace toho CO2 a právě by se udržela. Jo, nejde si to představit, že najednou by nám začala klesat, protože samozřejmě, když z toho uděláme palivo, tak z toho z paliva uděláme zpátky oxid uhličitý, že? Logicky. Jako, takže není to řešení jako eliminace oxidu uhličitého z atmosféry, ale zastavení nebo zmírnění jeho nárůstu. Kolik nejnovější novince na kanálu Vidátora? Týdně sumírujeme několik novinek ze světa vědy, techniky a tak vůbec. Pokud se vám to aspoň trochu líbilo, tak nám můžete dát like, koment či něco podobného. Pokud se vám to nelíbilo, tak nám nemusíte dávat nic, ale určitě nám to napište, protože se třeba poučíme, nebo přinejmenším zvýšíte nám dosahy. Takže zatím čusbus a příště.